Vítám vás u dnešní recenze. Tentokrát se podíváme na tato krásná sluchátka Xiaomi Redmi Buds 3. Bluetooth 5.2, jsou opravdu lehká, pouze 42 gramů, vydrží dlouho přehrávat ve vašich uších zhruba až 20 hodin a hlavně jsou třeba odolná IP54. A to vše kolem 1 000 koruny. Pojďme se na ně podívat. Redmi Buds 3 a jejich zpracování. Jak vidíte, nachází se v tomto krásném malém plastovém pouzdru, což znamená, že váží pouhých 42 gramů. Když si vyndám toto sluchátko a nasadím si ho do ucha, tak vlastně ani ho skoro v té ruce, ani v uchu necítím, protože jedno z těch sluchátek váží 4,5 gramů, což se rovná listu A4 papíru. Je to opravdu krásně zpracované, lehké a pohodlně se to nosí. Když už jsme u pouzdra, tak samozřejmě nemá jenom ten efekt, že přenáší ty sluchátka, ale umí ty sluchátka i dobíjet. Když jednotlivá sluchátka vyjmete a dáte si je do uší, vydrží přehrávání zhruba kolem 5 hodin, což je opravdu skvělá hodnota. Na druhou stranu, když je máte i s pouzdrem, tak dohromady dostanete úžasných 20 hodin přehrávání. Když si vezmete, že budete cestovat dlouhou cestu autobusem, vlakem, anebo dokonce letecky přes oceán, tak 20 hodin úplně super. Lehká, s dlouhou výdrží a mají IP54, což znamená, že když se nasadíte do ucha a jdete si třeba zaběhat, tak nějaká ta voda, nějaký ten poc ucha, anebo když běžíte v prašném prostředí, absolutně jim to nevadí a všechno vydrží. Další skvělou vlastností je mikrofon, který má Qualcomm CVC, což znamená, že vám skvěle při hovoru odhluční ten šum a ten ruch a máte krásně čistý hovor s tím, s kým potřebujete. Když jsme ještě u toho balení a samozřejmě u toho pouzdra, tak součástí balení je USB-C kabel, protože to nabíjíte právě přes USB-C, což je absolutně jednoduché, protože kdybyste náhodou ten kabel ztratili, tak věřím, že doma máte spoustu USB-C kabelů, kterým toto pouzdro společně i se sluchátky dobijete. Pojďme se podívat na to, co nejvíc vás zajímá, jak vlastně hrají. Jak hrají, se dozvíte jedině tak, že ale nejdřív spárujete s mobilním telefonem. Jakou použijete aplikaci, je rozhodně jen a jen na vás. Mají Bluetooth 5.2, takže si prostě nainstalujte svoji oblíbenou aplikaci na ovládání sluchátek bezdrátových a je to, začneme párovat. Stačí otevřít krabičku, mobilní telefon mě našel ty sluchátka, dám spárovat, je to spárováno. Pojďme se podívat, co to všechno umí. Takže najednou vidím, že mám spárovaná Redmi Buds 3, což jsou právě tato sluchátka, které dneska recenzuji. Vidím, že levé sluchátko 100% baterie, pravé sluchátko 100% baterie a pouzdro 100% baterie. Ideální stav na cesty. Sluchátka máme spárovaná. Co teď? No teď si můžu samozřejmě pustit muziku. Nicméně, já mám opravdu skvělou aplikaci, ve které si můžu nastavit tolik nastavení, že vás s nima teďka provedu. Například, jak ovládám bezdrátová sluchátka, tak je to úplně jednoduchý. Stačí si to vložit do ucha a různýma gestama já jim vlastně říkám, co mají dělat. A co mají dělat, si nastavím právě v této aplikaci. Pojďme se podívat, co všechno můžu nastavit. Xiaomi Redmi Buds 3 jsou spárovaná. Co to znamená? Dám sluchátko do ucha, voilà, poslouchám muziku. Nicméně, já jsem hračička, takže si chci nastavit gesta. Co to znamená gesta? Gesta znamená, že pomocí různých dotyků si navolím funkce, co to dané sluchátko pak bude umět. Ovládání muziky, přepínání skladeb, nebo přijmutí a položení hovoru. Jen tak pro příklad. Zvolím si in-ear detection, což znamená, že to detekuje, že mám to sluchátko v uchu. Přehrává se mi muzika, někdo na mě něco volá, vyndám ho, odpovím a tím, že vyndám vlastně to sluchátko, tak se mi automaticky pozastaví přehrávání hudby a o nic nepřijdu. Skvělá vychytávka. Pro ty z vás, kteří si chcete gesta nastavit, je to jednoduché. Kliknete na položku gesta a volíte. Dvakrát poklepu, další písnička. Třikrát poklepu, vrátí se mi ta předchozí písnička. Podržím, písnička se mi spustí, anebo podržím a tím to spauzuju. Je to opravdu jednoduché a je skvělé, že si tohle všechno můžete nastavit a tak ty sluchátka se chovají přesně tak, jak chcete vy.
A jak tyto pecky od Xiaomi Redmi Buds 3 vlastně hrají, to je dost samozřejmě subjektivní a záleží na tom, odkud a co si konkrétně pouštíte. Já například teď tady na YouTube mám puštěný takový ten jenom lehký popík nebo nějaký rock a hrají opravdu skvěle. Co se týká bas, je to tak akorát, nějaký ty vokály, když tam jsou, slyším to krásně, je tam všechno čistý, není tam žádný ruch, nejsou tam žádný šumy. Opravdu ten zážitek z toho poslechu je naprosto dostačující. Na druhou stranu musíme si ještě jednou říct, jsou to sluchátka v cenové hladině 1 000 korun, takže nemůžete čekat nějaké obří zázraky. Ale na to, kolik stojí, tak ta kvalita je opravdu překvapivě výborná. Velká výdrž, lehká, kompaktní balení, Bluetooth 5.2, IP54, 20 hodin přehrávání, můžete si tam navolit různá gesta, je toho spoustu a to přitom stojí jenom něco kolem 1 000 koruny. To jsou nová Xiaomi Redmi Buds 3.